Slavné pohádkové skladby s nádhernými texty, které vystihují víru a naději, a spousta dalších skladeb tematicky laděných k předvánočnímu času. Tak to byl adventní koncert komorního souboru Musica Animae v kostele svatého Bartoloměje v Hlohovci. Ještě silnější zážitek umocnilo prostředí hlohoveckého kostela, až mráz běhal po zádech. K jaké příležitosti je koncert pořádán? Tak my jsme se rozhodli uspořádat adventní koncert, jo, jakožto započetí toho adventního období. Tento komorní soubor jsme narazili, moje maminka pracuje tady v mateřské škole, no a pana Michala, co by jakoby šéfa toho souboru zná, takže s ním spolupracuje, no a přes něj jsme se skontaktovali. Instrumentální skladby střídaly skladby zpívané. K navození pohody přispělo i střídání s mluveným slovem vedoucího souboru pana Jana Michala. A to slovo bylo Bůh. Vše povstal skrze něho a v něm byl život. Je nás 8, 2 děvčata a 6 krásných chlapců a hráváme tak celkem pravidelně celoročně, nejvíce máme od listopadu až do ledna, tady v tom velkém obsazení, přece jenom ty žestě jsou spíš adventně a vánočně tematicky líbivé. No ale máme taky jako asi takové 3 okruhy hudebních programů. Ten první, takový zásadní, je vlastně klasická hudba, především barokní, klasicistní. A potom další okruh, říkáme tomu od Bacha po Vlacha, to je program spíš zaměřený na jazz a swing v úpravě pro toto menší obsazení a taky samozřejmě muzikály, protože máme skvělou zpěvačku, která se v tomto žánru cítí svobodně a dobře. A tak jsme si nechali upravit takové ty slavné pecky pro náš soubor. No a ten třetí okruh jsou lidové písně, ale takové spíš stylizace lidových písní než běžná lidovka. Jaký okruh jste zvolili dnes? Dneska jsme se zaměřili, protože je vlastně předdobí adventu, tak jsme po dohodě s panem starostou Hajdou zvolili právě to adventní téma, takže spíš jsme volili hudbu jemnější, pomalejší, byla tam převaha těch barokních skladeb. Ať hudba je překrásnější, tak je třeba ji proložit i slovem, aby to nebylo únavné i pro posluchače. A zvlášť v adventu je dobré se přece jenom zamyslet trochu, usebrat, a to byl cíl tohoto dnešního setkání. Zastavit se v běhu a pokud se to podařilo, aspoň trochu, a zdá se, že odezva byla hezká, tak jsme jenom rádi, to je naše největší odměna. Zastavit se v čase, trochu přibrzdit, to je v dnešní uspěchané době nadlidský úkol. Je skvělé, že přesto se nevzdáváme a dokonce i menší obce nám neustále dávají příležitost duševně si odpočinout. Třeba zrovna na adventním koncertu plném uklidňující hudby a vynikajících pěveckých výkonů. Co všechno obec Hlohovec ještě chystá do Vánoc? Tak příští neděli nás čeká vánoční koncert Kumpánových muzikantů, to bude úžasná akce. No a následně potom další neděli uspořádáme vánoční zpívání obecního vánočního stromu.